Baruch Bojo. No, i když umíte možná dobře anglicky, tak nevím, jestli si dokážete přeložit přesně tenhle ten výraz. Baruch Bojo. Tak začneme tím jednodušším, to možná asi víte. Tak Bojo, tak se říká Borisi Johnsonovi, čili Bo jako Boris a Joe jako Johnson. No a to Baruch, tak to asi, já nevím, pokud se na mě dívají někteří Židé, tak asi tuší, anebo případně znalci hebrejštiny Baruch, většinou se začíná velká část modliteb, třeba Baruch a ta Adonai. V podstatě to znamená požehnaný Bojo, požehnaný Boris Johnson. Tak ano. Ano, a to, co jsem vám ukazovala, je Jewish Weekly. To znamená, že to je týdeník vlastně židovské komunity žijící v Británii, kde se většinou nějakým způsobem reflektuje politika britská a nejen britská, která nějakým způsobem se dotýká Židů. Židé, asi vás to nepřekvapí, velmi více než velmi vítají Borise Johnsona. Jeremyho Hunta se totiž trošičku báli, protože on je víc pro Palestinu, když to řeknu jemně. Ovšem, požehnaný Bojo, to je něco jiného. Asi možná víte, že v roce 2017, když byl ministrem zahraničí, tak napsal dopis, respektive vlastně připojil se, potvrdil deklaraci svého předchůdce, který psal v roce 1917, tedy o 100 let dříve. Byl to takzvaný Lord Balfour a byl to vlastně tehdy také minister zahraničí. Ten tehdy ujišťoval Židy na celém světě, že opravdu Palestina je jejich země zaslíbená a bude patřit Židům. Jak asi tušíme, vlastně to byl pro sionisty celého světa a vlastně asi začátek všeho toho, co se děje dnes. A samozřejmě Izrael, jak já říkám, možná Praha a Česká republika je srdce Evropy, jaksi zeměpisně, ale Izrael je srdce celého světa, tam se odehrává úplně všechno. No a Izrael samozřejmě velmi přivítal izraelský premiér i prezident, oba dva doslova žehnali Borisi Johnsonovi. Boris Johnson je velký přítel Izraele, stejně jako Donald Trump nebo Miloš Zeman. Boris Johnson zcela jistě bude dávat pozor, myslím si minimálně v tomto bodě, aby Britové, Británie zůstala i po Brexitu neutrální v tom, aby si mohla dělat své speciální vztahy se dalšími zeměmi, i kdyby musela přijmout nějakou dohodu s Evropskou unií, což ale samozřejmě nechceme, ale mohlo by se to stát, protože, jak víme, Evropská unie usiluje o to, aby nyní vlastně veškeré zahraniční politika, aby vlastně země už neměly volnou ruku, ale museli se nějakým způsobem následovat to, co řekne Evropská unie, čili vlastně to, co se odhlasuje v orgánech Evropské unie, to znamená a nadpoloviční většiny. Dříve to bylo prostě daleko více a daleko striktnější, nebo respektive ještě pořád je. To znamená, že samozřejmě, i jak varoval nás Miloš Zeman, i my bychom museli opustit naše extra vztahy s Izraelem, což by bylo velmi zvláštní. Vzpomeňme si, my jsme měli velmi dobré vztahy s Izraelem, pomohli jsme jim šestidenní válce a tak dále. A naše, víte kdy, vzpomínáte si, kdo zapříčinil, aby naše vztahy s Izraelem tak trochu zamrzly? O, byla to Moskva, Sovětský svaz. Ano, dostali jsme po prstíčkách. A teď to bude Brusel, další svaz Unie, no jasně. Jak říkám, Izraelem všechno začíná a končí. To znamená samozřejmě nejen Izrael, ale měli bychom další vztahy s dalšími zeměmi, Rusko, Čína, ale není to jenom ono. Máme třeba speciální vztahy se Sýrií a dalšími zeměmi, dokonce i s některými africkými zeměmi. Máme se spoustou zemí, máme prostě vztahy ještě přece jenom založené na naší politice, která byla dávno před Unií. Možná jsou lepší, možná horší, měli bychom je budovat více a lépe se na ně zaměřit, ale to nepůjde. To nepůjde, pokud opravdu skutečně budeme muset následovat toto podivné unijní pravidlo, kterého se dost děsím. Nicméně zpátky k Borisi Johnsonově, tohle musím říct, že mě trochu pobavilo právě to z Jewish Weekly. Ono už je to teda asi týden staré, ale já jsem nějak nestíhala vám to jak si dříve říct, tak jsem si řekla, že to řeknu teď. Jinak, co se dělo zajímavého, Boris Johnson samozřejmě vypadá velmi slibně. Už od momentu, kdy se ujal vlastně svého křesla, tak hned jel do Manchesteru, kde sliboval, že dá pozor, aby se obnovila pořádně, pořádně se dala dokupy trať mezi Leedsem a Manchesterem, což jsou poměrně dost důležitá severoanglická industriální města.
Již obyvatelé se hodně cítí opomíněni, jednak tam byly směřovány velké kupy uprchlíků, kteří se tam vlastně utvořili, jak to říct, prostě jsou to většinou, hodně často jsou to sociální skupiny, na které jdou velké částky benefitů, tedy dávek, což cítí nespravedlivě vlastně všichni ty dělníci a pracující, kteří vlastně se oni mají pocit, že to jde jakoby z jejich peněz, že oni by měli mít ty státní, ty městské byty s lepším nájemným, oni by vlastně měli mít na úkor vlastně těch migrantů, což je taky jeden z důvodů, proč mnoho z nich volilo Brexit. Takže samozřejmě Boris Johnson jel hnedle tam, protože to je opravdu důležitá část Anglie. No, jsou všechny důležité a Británie jsou všechny důležité, ale tahle z tohohle důvodu. Takže to samozřejmě zatím to zafungovalo dobře. Co zafungovalo vtipně, to jste asi viděli, když jel na audienci ke královně, která vlastně ho šla přijmout jako přijímá každého nového ministra, když se loučila s Terezou May a přijímala Borise Johnsona, tak samozřejmě nezapomněli blázni v červeně odění. Tady vidíte na videu, jsou to, ano, klimatická změna. Jak souvisí klimatická změna s tím, že tito lidé bránili ministerskému předsedovi k tomu, aby jel k audienci ke královně, když tam nebylo žádné takové téma, nebylo ten den plánované. Ta odpověď je samozřejmě snadná. Oni se snaží získat pozornost za každou cenu, a protože sami vlastně nemají evidentně žádná témata a nic, co by nějak prezentovali, tak se snaží jakýmkoliv způsobem udělat cokoliv, aby je zachytili novináři. Takže kdykoliv se kdekoliv něco děje, tak jsou tam climate change, protože oni ví, že snaží se prostě získat pozornost, i když vlastně už nic nedělají. A není vlastně důvod o nich psát, že kdyby byl, tak si může udělat vlastní briefing, tiskovku, akci a nemusí se takhle nutit chodit někam a otravovat někoho. Jsou to ti, kteří třeba například tehdy, je to pár, já nevím, týdnů, možná měsíců už, kdy vylezli, myslím, do poslanecké sněmovny, ne přímo sněmovny, ale jako do budovy parlamentu. A tam, myslím, přerušili jednání vlády a když je chtěl jeden z ministrů odvíst nějak tu jednu slečnu, která se na něj tam vrhla, tam stačí kolikrát opravdu, že jenom vy takhle jako zastavíte toho dotyčného, aby nešel do vašeho osobního prostoru a oni hned to vezmou, jako oni na vás vlastně zaútočí, ale vlastně pak už jenom, a když vy se bráníte, tak vlastně oni se tváří, jako že vy jste ti agresoři. A samozřejmě si u toho dělají dokumentaci veškerou, takže potom ji pustí a pouští. Je to takový opravdu, já už začínám rozumět tomu, proč se říká ekoterorismus. Dokonce bych řekla, ten levicově, většinou mají opravdu tendenci k tomu levicově orientovaný lidé, myslím extremisticky levicově, nemyslím konzervativní levici. Je to dneska takový zvláštní trend. Takže samozřejmě i to se událo, neopomněli být, připomenout nám svoji existenci, na kterou už asi nikdy nezapomeneme, i při této události. Jinak, myslím audienci bohužel u královny, u jejího veličenstva. No, dále, co se děje, tak Boris Johnson zatím vypadá nadějně, ovšem dobré koště, dobře metete, je v pořádku. Tereza May ve mně jako vyvolávala taky velmi dobré reakce, měla jsem z ní dobrý pocit a teď mám z Borise Johnsona podobný. Ale pořád se trošku bojím a Nigel Farage varuje, on dokonce říká, že pozor, prostě, co když on se obrátí a jsou tady opravdu tlaky, já to vidím v Evropském parlamentu, dejte si pozor, Evropská unie z nás nechce pustit. A takže opravdu buď budeme muset odejít bez dohody toho 31. a opravdu si nejsem jistý, jestli to Boris Johnson bude moct udělat. Dokonce Nigel Farage varuje před dvojitýma volbama, předčasnýma, šílená záležitost. Je otázka, jestli samozřejmě trošku Nigel na Bojo nežádlí, protože on opravdu Bojo přinesl, vytáhl, zatím to vypadá, že by je vytáhl, trošku vytahuje konzervativce nahoru, oni měli opravdu už pomalu nějakých 15 bodů teď, když se vlastně zjistilo, že on bude prime minister a Tereza May vlastně bude odstupovat, tak už začaly preference zase nahoru na 20% konzervativcům jít nahoru a teď to opravdu vypadá, že už zase jdou ještě vejš. Takže uvidíme, ale uvidíme, jestli opravdu Boris Johnson to zvládne, protože Nigel Farage vždycky, když končil nebo odstupoval nějak, tak vždycky to dělal, když byl nějakým způsobem nahoře. Jo, on vlastně vyhrál volby, vyhrál, byl Brexit, všechno. Takže on vždycky končí, když je jakoby v úvozovkách nahoře, jako když má hotovou práci. A pak se vrátí, když vidí, že to jako nefunguje.
tak se vlastně vrátí do práce v úvozovkách. Když to Boris Johnson většinou končí, když se mu něco nedaří, což není úplně košer, jak bychom řekli. Jo, mimochodem, ještě jsem zapomněla říct, že vlastně Židé taky velmi ocenili, že když byl starosta Londýna, tak Boris Johnson se nepřipojil, nepodpořil bojkot židovského zboží, který tady samozřejmě vyvolali antisemiti. Takže Nigel Farage, zpátky k němu, on opravdu jako varuje tedy. Nicméně pozitivní je jedna velká věc, že zatímco ještě před nějakou chvílí jsme měli takovou, nebo dobou, jsme měli takový trošku jako pocit, že vlastně tu Británii nikdo nevede, že je tady jako problém. Tak teď jednak víme, že to má víceméně v rukou Boris Johnson, tedy Bojo. Doufejme, že se bude snažit a že tentokrát neustoupí a že všechno dotáhne do konce. A tedy, že ten Brexit dá a že nějak opravdu se pokusí něco vymyslet na Evropskou unii, i když jako proti němu stojí obrovská masa, obrovská levicový tábor, který je ochotný udělat cokoliv, aby se Evropská unie netoto. To je prostě opravdu 68. tanky. Akorát, že to nejsou tanky, jsou takový sametový tanky v úvozovkách. Ty nedovolí, aby jakákoliv země odešla jen tak prostě to. Bohužel, takže opravdu myslím si, že v tomhle má Nigel Farage velkou pravdu, že se opravdu bojí, že se to nepovede. Nicméně i tak je vlastně fajn, že vy víte, že i když by se to nepovedlo tomu Nigelovi, tak pořád je tady ten, teda že by se to nepovedlo tomu Borisi Johnsonovi, tak pořád tady máme toho Nigela Farage. Je prostě skvělý, že vlastně jsou tady najednou velký dvě osobnosti, které nějakým způsobem tu zemi můžou jako chytit, jak se říká, pevnou rukou. Jo. Něco asi jako Američani mají Donalda Trumpa. Britové, jedna výborná věc Británie prostě je, a to je to, že si jste jistý a víte, že máte tyhle ty dva velký politiky, který budou pravděpodobně závodit o vaší přízeň, o přízeň brexitářů, takže oba dva budou dělat a předhánět se, aby ani jeden z nich nezískal víc hlasů, což znamená, že by tady mohla být díky téhle rivalitě zaručená určitá, je to prostě, jako by měla Británie najednou dva Churchilly. No tak to nebe. Sice s nima to není občas snadný, ale pořád lepší dva Churchilly než jednoho Chamberlaina. Tak jo, protože já jsem si totiž naprosto jistá, že kdyby byl Churchill, a on to i deklaroval, Churchill by totiž nikdy nepodepsal Mnichovskou dohodu. On by prostě do toho boje šel, že jo. Takže Boris Johnson je v podobné situaci, jako byl Churchill, že jo, prostě on musí nějak se vykroutit nebo něco vyřešit, prostě ohledně dohody, kterou podepsala Theresa May, ale já s takový Chamberlain, aby se jako teda, je smutný přirovnávat Evropskou unii k Adolfu Hitlerovi, tedy a to, jak vydíral prostě ostatní státy, že nebude válka a podobně, tak obdobně nějakým způsobem velmi v úvozovkách toto dělá Evropská unie, že jo, taky tlačí, taky nutí k nějaký dohodě. A prostě slabější premiér to hold vezme a už nejedná. A my tady máme dva Churchilly. Ovšem, je to taky takový, jako mít takový dva ďáblíky, ale uvidíme. Já z toho mám dobrý pocit. Dobrý, dobrý. Je to dobrý, vytváříme nějaký precedens, my to dáme. Takže Bojo, držme mu palce, ať už se děje cokoliv, Bojo, Nigel Farage, oba dva to nějakým způsobem jistí. Důležitý je, že tam máme dva schopný chlapy. To je hodně důležité. To jen tak nějaká země, zvlášť dneska, když ji vedou takový nějaký potrefený elity vesměs, neříkám, že všude, který věří dány nějaký divný vyšší dobro, který ani neumí kvantifikovat a na normální lidi pečou, tak není obvyklý. A my máme luxus. Dva Churchilly. Držme si palce. Já je držím i Čech v České republice, ale ta si musí taky svý dva Churchilly Masaryky Beneše najít. No. Já si myslím, že už je tam nějaký, že tam nějaký vidím. Takže držme Britům palce, držme sobě palce. Hezký den, hezký týden vám přeje Janina z Londýna.